Dobrý den. Já tady čekám na autobus, já jsem na cestě ze Šumperka, kde jsem natočil film Krásno. A jedu vlastně za váma na jeho předpremiéry, které se budou konat v sobotu 25. ledna v Multikinech Cinema City v Ostravě a v Brně a v neděli 26. v Multikinech Cinema City Praha Nový Smíchov, Plzni a v Pardubicích. V sobotu 25. ledna v Premiér Cinema v Olomouce. Takže se tam uvidíme. No a to snad stihnu.